Cool. Yellow yak. Já vím, mohl bych se a jeď. Spíš by bylo blbý, kdybych si teďka rozsekal já, ty vole. Krám to vrže. Dobrý? Ale v pohodě. Co? Ale zase hele, hodně dobrá jízda jako ty vole. Já jsem právě koukal, že jdeš někudy divně. Já jsem právě tady tudy vždycky. A v pohodě? Řeknu se do něčeho nebo ne? Ty vole! Ajajajajajajaj, v pohodě? Ty jsi nervózní určitě. Já. Řádečka. A do všech metrech. No. Tak teď už to bude jenom lepší, ne? Díva, tak to je. To není dobrý nápad zastavovat pod tím přesně. No. Co? Já asi fakt vole nebál se na to skutat. Nesmíš, no. Tamhle jsem to taky skočil. Thank you.
tak trošku spadnul řetěz. Jo, dobrý, už to mám zase. Tak jeď. Tak tohle, teď jsem málem letěl i za tebou, jsi v pohodě? Ne. V pohodě? Já jsem to viděl, no. Ty pičo. Ale chce to ty kolení, co? Ty chrániče. No, tak to je dobrý skore. Ale zase ale taky zase super akční video, jako. Ty držky, ty vole. Ale jako zase hodně akční, to se musí jako nechat, ty jo. No tak to si píš, že bude. Tak je těžké, ten zbytek. Dobrý. Si dáme cigáro dole. To je, co jsem právě říkal, no musíš se zaklonit víc, no. Tak to byla hodně jako akční jízda teda. Já jsem se tam rozmrdl jak hovado, ale... Ale tvoje dobře jsi to ustál vždycky, ty jo.